Zdravím vás z Yamahy z Písku. Chtěl bych vám aspoň takhle virtuálně představit novinku MT-09, ale motorka přišla včera, takže je to opravdu žhavá novinka. Chtěl bych vám aspoň takhle virtuálně, když už se nepotkáváme na té prodejně, nebo aspoň bychom neměli, takhle představit, co tam je novýho, ale v zásadě musím říct, že ta motorka je nová úplně od podlahy. V podstatě tam ze starého modelu zbyla akorát páčka spojky. Koukneme se na to podrobně. Zcela nový je motor, který zvětšil svůj objem z 847 kubíků na 889. To znamená, že aktuálně dává 119 koní. To, co je ještě zajímavější, je točivý moment, což je největší deviza této motorky. Ten narost z 87,5 na 93 Nm, což není tak zajímavý jako to, že se posunul už na 7000 otáček za minutu. Dřív byl v 8500. To znamená, že v 7000 už mám největší krouťák. Nové je systém vstřikování paliva. To se aktuálně vstřikuje na zadní část sacích ventilů, takže díky tomu se podpořilo lepší spalování a tím jako lepší spotřeba. I díky tomu Yamaha dokázala splnit normu Euro 5. A to dokonce i přesto, že už tady není opětovné spalování, takzvaný ICE. Úplně nová je i hlava motoru, na té se ušetřilo 300 gramů, což není úplně málo, nevím, jak to tam dokázali. Válce jsou aktuálně bezvložkový, aby líp odvádělo teplo. A zajímavý, že válec je vlastně umístěný excentricky, takže není proti ose kliky. Tak, aby se snížilo tření. Hodně se pracovalo na výfuku. Ten je aktuálně o 1,4 kg lehčí než dřív. A zajímavý je, že vlastně v něm je několik potrubí, které jsou různě dlouhé a různě zaohybané, aby to vytvořilo ideální zvukový efekt. Já musím říct, že ten zvuk je výrazně jako hlubší a hutnější, a to si myslím, že je hlavně tím nárůstem toho objemu. Velká změna je v převodovce. První a druhý převodový stupeň se hodně prodloužil, takže jednička, dvojka je delší. A samozřejmě má novou povrchovou úpravu, aby oboustranný rychlořazení, který je už v základu, aby fungovalo s tou převodovkou správně. A samozřejmě se zachovala určitá životnost té převodovky. Fantastické je tenhle ten tlaky mlitej rám, který má v nejtenčím místě 1,7 mm, to znamená, že má poloviční tloušťku, než měl ten minulej. A konstruktéři tady dokázali ušetřit 2,3 kg. 1,5 kg je teď ušetřený i na podsedlovém rámu, který je taky hliníkový. A změnila se i kivka, na který se taky ušetřilo pár set gramů. Velký rozdíl zaznamenala geometrie. Krk řízení se posunul o 3 cm níž. Kvůli tomu jsou i kratší tlumiče, než byly dřív. To všechno by mělo přispět k tomu, že bude víc váhy na předním kole. Když jsme u kol, musíme si prohlídnout tyhle ty nádherný podtlakem litý a potom frézovaný kola, který v páru ušetří 700 gramů. Což samozřejmě 700 gramů neodpružené hmoty je opravdu hodně. Yamaha investovala obrovský peníze do vývoje těch kol, i se tady tím chlubí. Aby zachovali tuhost, tak udělali větší ty náboje, takže se zkrátili paprsky a musím říct, že ty kola vypadají úplně fantasticky. Dohromady se teda povedlo ušetřit 4 kg, což je opravdu velmi zajímavá hodnota. Pojďme se podívat za řídítka. To, čeho si všimnete jako první, tak je velmi, velmi široká nádrž, mnohem širší, než byla na té minulé, ale to je hlavně v té horní části.
Teď jsem tam asi vidět v tom videu, co? No, to nevadí. Díky tomu mám jako velmi příjemný kontakt s motorkou. Sedím víc v motorce než na motorce, než to bylo jako u toho předchozího modelu. Co se mi hodně líbí, tak je možnost nastavení výšky stupaček. A mám dokonce i možnost si nastavit risery, neboli představce, který se dají otočit a tím posunout řídítka dopředu a trochu výš. Tím, že jedna čočka tady obstarává tlumený i dálkový světlo, tak se povedlo už 350 gramů oproti tomu minulému světlu, který musel mít 4 čočky. Tady za tím světlem je schovaný konektor pro příslušenství a jsou tady i dva konektory pro zapojení originálně vyhřívaných heftů. Určitě pochvala za radiální brzdovou pumpu značky Nissin. No a můžeme to zapnout. Tak já tam bych vidět nechci. Co tady máme? Tady ovládáme jízdní režimy. Jsou to módy 1, 2, 3, 4. Jednička, dvojka, trojka mají stejný výkon, jenom jiný průběh. Čtyřka má omezený výkon a je taková nejtupější. Je to třeba, když se jede na vodě nebo někde na kuskách ve městě v nějakých horších podmínkách. A potom nastavujeme systém kontroly trakce. To je hodně zajímavý, protože Yamaha použila 6-osou inerciální jednotku z R1. Je tady ale ještě zmenšená a odlehčená. Tahle ta jednotka dokáže rozpoznávat v 6 osách, co se s tou motorkou děje, a 125x za vteřinu přepočítávat, co udělat pro to, aby váš zážitek z jízdy byl co nejlepší. Tahle ta trakce se dá zase nastavit jednička, což je mírný zásah, dvojka je větší zásah. A pak je tady manuál, který si musíme tadyhle rozkliknout v menu. To se ovládá tadyhletím kulatým ovladačem. Najdu si do menu a najdu si manuální nastavení. Tady v tom nastavení si můžu vybrat, jakou chci kontrolu trakce. Jednička nejméně, trojka nejvíc. Slide control, to znamená, jak se klouže zadní kolo na výjezu z zatáčky. A lift, neboli zdvih předního kola, to znamená, jak moc se má zvedat přední kolo. Zase jednička nejméně, trojka nejvíc. Jinými slovy, já si tady vyberu v D-modu, jak moc to má jet, například sportovní jízda, kontrola trakce za jedna. Nebo si tam dám ten svůj manuální přednastavený režim. Tady vidíme otáčkoměr a když už jsme u toho, tak to můžeme startovat. Ať ho vidíme. Tady vidíme otáčkoměr, že aktivovaný pořazení, zařazenou rychlost. Rychlost, D-mode, kontrol trakce, kolik máme paliva, hodiny. Líbí se mi, že změnili ten ovladač, protože tady to ovládání blinkru je mnohem větší, takže se mnohem snáz najde. Přepínání tlumený dálkový je tak akorát, klaxon je tady trošku mimo, takže nehrozí, že bych ho zmáčknul omylem. A tady jsou i varovky. Tady je klasické vypínač, zároveň se startem integrovaný. Hezký je, že z toho plynu nejde ale ani jedno lanko. Celý to kouzlo je prostě schovaný vevnitř v tom, tomhletom ovladači. Je tam pružina, která byla přesně odladěná na to, aby dávala tu správnou zpětnou vazbu. A díky tomu ta motorka prý mnohem líp reaguje na plyn. Tahle barva se jmenuje Storm Fluo.
Je to taková lesklá šedá, tadyhle s těma oranžovýma kolama. Podobná tomu, co jsme viděli v loni, nicméně v loni ta šedá byla taková matná. Takže teď se to převlíklo do lesku. Máme už tady namontovaný padáky, tato motorka už je připravená pro zákazníka. Tohle to je naše předváděčka. Takže mi dejte tak 14 dní, než ji zajedu a pak bude k dispozici na vyzkoušení. A tady, to je krásný mírovo SPčko, protože na něj nesmíme šahat, ani sedat, ani ho olíznout, aby prý nedostala covid. Co je na SPčku jinýho, je tenhle ten podvozek. Plně stavitelná kajába vpředu, včetně pomalý a rychlý komprese. A tady švédská reprezentace značky Ohlins. Podobně jako tomu bylo na minulém modelu. Co se mi moc líbí, tak je to, že jsem dali tmavou nádobku nebo kouřovou nádobku. Stejně taky tady dozadu. Samozřejmě exkluzivní lakování. Trochu jiný prošívání sedla. A SPčko má navíc tempomat. Ostří mi to? Ostří. No, blbě, ale přece. No, tak šmrdlám to tady v takových domácích podmínkách. No, ale doufám, že aspoň někomu tyhle ty informace pomůžou. Ptali jste se mě, jak to vypadá naživo. Já si musím říct, že to je úplně naživo něco jiného. Hlavně, když člověk chodí kolem té motorky, fakt jakoby hrozně dominantní je ta nádrž. Ten nádherný rám a ten velký motor. A to světlo je prostě diskutabilní, ale když to člověk vidí v reálu, ono to světlo není zas tak velký. Takže ono vlastně jakoby dokresluje takový ten Street Fighter vzhled takových těch 90. let. Já osobně se moc těším na svezení. Tak to je zatím ode mě vše. Z královského města Písek. Doufám, že se brzy uvidíme naživo.